České maloměsto. Já to budu hospodařit. Já a moje rodina, to si pamatuj. Ale kdy to poroučíš? Plné přetvářky a falešných citů. Dáma, která pije jako zedník, není dáma. A dívka, která marně touží. Co pak si přišel kvůli kartám? Ne. Po obyčejném lidském štěstí. Jsem stará pana, nikdy jsem neměla muže a nebudu ho mít. Panouci! Iva Janžurová a Petr Čepek ve vynikajícím filmu Petrolejové lampy v neděli ve 20 hodin na CS Filmu.